pokud jenom mě nebudeš čekat ten pes bláznivej. A kurve, budeš čekat. Když mě tady na mě jeden čeká, vole, mě odsaď vyhnal. Jsem stál tamhle nahoře, jak jsme stáli týdne. A ona mě celou dobu čeká, vole. Jsem musel jít zase zpátky do přejezdu, vole. Že mi furt do toho focení lezou lidi, co přijedou autobusem, vole. Au. Tak tohle už má hlasitý klakson teda. Dneska štěstí. Dneska se daří, no, to se musí nechat.